Ahoj milí přátelé knižního banketu, vítám vás u dalšího videa. Je konec února, možná začátek března, možná úplně jiný měsíc v závislosti na tom, kdy vy si tohleto video pouštíte. Každopádně, konečně jsem se dokopala k tomu, abych vám řekla o nejlepších knížkách a nejhorších knížkách a taky nejlepších audioknížkách a nejhorších audioknížkách, které jsem za minulý rok, tedy 2019, slyšela a četla. Na začátek musím zmínit hlavně to, že se nebude jednat o knížky vydané v tom roce, mám tam i nějaké starší kousky, což by nemělo vadit, protože ty knížky jsou samozřejmě pořád k dostání. Začnu nejdříve knížkami a potom se přesunu k audioknihám, bude to všechno v jednom videu tentokrát. A budu se snažit to vzít poměrně rychle, aby nám z toho nevypadlo zase 20-minutové video. S trochou štěstí tady někde za mnou vidíte to, o čem tady budu za chvilku mluvit, takže jakousi nápovědu máte a teď už se jenom můžete nechat překvapit, jestli je ta knížka dobrá a jak moc. Mám tady totiž takové pořadí a to mých 5 nejlepších knih za ten uplynulý rok. A na 5. místě se umístil thriller Pavla Renčína Vězněná. A já jsem už v tom předminulém roce na jeho konci četla tehdy jeho novinkovou knížku a to byl Klub vrahů. Takže vzhledem k tomu, že ten se mi líbil, dala jsem si i Pavlovu starší věc a to byla právě Vězněná. Vězněná byla neskutečně silný příběh, založený bohužel tedy na reálné historické události, na reálných postavách a reálné vězněné dívce. O tom, co se tam dělo, vám nechci nic vyprávět, protože je to přesně ten typ knihy, o kterém čím méně víte, tím víc z něj můžete být odvařeni. A zrovna v tomhle případě opravdu doporučuji si tu knížku přečíst. Na 4. místě tady mám Dívku ve věži, což je pokračování Medvěda a Slavíka od Katherine Arden. Zatímco ten první díl je takový hodně vyprávěcí a vlastně spíš čtenáře zasvěcuje do toho světa. V tom druhém díle Dívka ve věži se teprve pořádně rozvíjí osobnost a nějaké dobrodružství, které se kolem té hlavní hrdinky Vasilisy točí. Říkám Vasilisa, není to tedy jediná Vasilisa v této době, těch knížek z ruského prostředí se začíná objevovat čím dál více. V tomto případě Dívka Vasilisa v podstatě jakoby předběhla svou dobu o mnoho set let. Vasilisa je hodně nezávislá, samostatně smýšlející osoba, které se rozhodně nechce nechat se provdat a případně do kláštera, to jsou jediné dvě možnosti, které jí běžná budoucnost nabízí, ona se obou těchto variant řekne. Ale protože jako dívka sama v tom světě nemůže existovat, tak se začne vydávat za chlapce. Většina příběhů, kde se dívka vydává za chlapce, většinou vyzní docela blbě, ale jsou, řekněme, dva příběhy, kde to funguje. Jedním z nich je právě Dívka ve věži. Ten druhý je Naslouchač, ale o něm budu mluvit později. Dívka ve věži je tedy knížka podstatně svižnější a akčnější než její první díl Medvěd a Slavík a proto se mi líbila daleko víc. No a koho máme na 3. místě? Je to možná trochu paradox u mě, ale 3. místo je nejvyšší příčka, kterou za ten loňský rok u mě obsadila Beletrie. Je to Pustá duše od Dana Simonce, což je knížka, kterou on napsal už někdy na začátku 90. let, ale k nám byla přeložena teprve v podstatě teď nedávno, v tom loňském roce to byla novinka. A znamená to tedy, že první dvě příčky u mě za loňský rok obsadila non-fiction literatura, což je asi poprvé v historii, co se to tak stává a vypadá to, že teda asi stárnu. Zpátky k Pusté duši. Je to příběh telepata a jeho manželky, která je taky telepatka, a ona tedy bohužel umírá. O tom, co se děje v mysli, v duši člověka, který je takhle úzce spojený s nějakou drahou bytostí, o kterou přichází, je to fakt masakr. On se potom dostane do naprosto neuvěřitelné snužky událostí, je to až taková šílená cesta od čerta k ďáblu, dalo by se říct, prostě road trip, ale teda tohle byste zažít nechtěli. Samozřejmě v kombinaci s tím, že ten hlavní hrdina umí ostatním lidem číst myšlenky. Je to docela síla a prostě ta knížka mě vzala, takže Pustá duše, Dan Simmons. A jdeme na to druhé místo. A tím byla Zlá krev. Autor je John Carreyrou. Já jsem knížku si koupila jako knížku, ale nakonec jsem ji poslouchala jako audioknihu. Přesto jsem se rozhodla ji uvést mezi knihami, protože po té, řekněme, knižní stránce něco úžasného. Je to, jak už jsem říkala, non-fiction knížka. John Carreyrou je oceňovaný novinář, který se ponořil do případu Elizabeth Holmesové. Tato mladá žena
opustila Stanford a vydala se do Silicon Valley, aby tam založila novou obří firmu. Jejíž hlavním účelem bylo vyrábět přístroje pro jednoduchou a rychlou diagnostiku z jediné kapky krve. Lidem by to mělo pomoct daleko dřív odhalit jejich zdravotní potíže, mělo by to zlevnit zdravotnictví, všechno zrychlit, daleko spíš lidem usnadnit včasné odhalení některých i závažných chorob. No prostě to by byl sen, kdyby tenhle ten přístroj opravdu vznikl a opravdu fungoval. Ale on bohužel nefungoval. O tom, co se dělo v pozadí celé téhleté kauzy, je právě tahle ta knížka. Jsou tam výpovědi jednotlivých aktérů, postav, whistleblowerů, toho novináře, jakým způsobem postupoval při tom odhalování, a je to teda masakr ve smyslu tom, jak někdo dokáže zblbnout tolik lidí, aby mu narvali tak strašné množství peněz do projektu, který vlastně nemá zaručený výsledek. Takže Zlá krev, určitě se po ní podívejte. Knížka i audioknížka, obojí existuje, obojí funguje, obojí je skvělé. A jdeme do finále, alespoň co se knížek týče. Nejlepší knížkou, kterou jsem v roce 2019 přečetla, byla knížka Gambare, aneb Workshopy smrti. Od polské novinářky Kateřiny Bony, která ji dokonce i v Praze představovala. A tato autorka se nese tady v té vlně a je součástí takové té nové vlny polské reportážní literatury. Absint jich vydává celou řadu, takže určitě najdete nějaké svoje i další favority. Ale tohleto téma mě konkrétně bylo blízké, protože se týká Japonska. Určitě vám neuniklo, že v roce 2011 se přehnala obrovská vlna tsunami, která smetla nutnou část pobřeží a vzala sebou taky jadernou elektrárnu Fukushima, kde tedy nastala jaderná katastrofa, která pořád vlastně nějakých 8 let pořád není dořešená a ti lidi, co bydleli v jejím bezprostředním okolí, se stále nemohli vrátit do svých domovů. A tato polská reportérka se vypravila do toho Japonska, kde mluvila s lidmi, s těmi, kteří uprchli z té oblasti, sledovala jejich příběhy, jakým způsobem hledali své blízké, co zažili, jak v souvislosti s vlnou tsunami, tak i právě s tou Fukushimou. Obsahuje fakt silný pasáže, a to včetně kapitoly, která popisuje vlastně tu fukushimskou katastrofu téměř minutu po minutě, co se tam stalo. Takže minimálně pokud jste sledovali Černobyl, tak můžete tady u té fukushimské jaderné katastrofy si porovnat, jak za těch skoro 30 let se vlastně nic moc nezměnilo. Tahle ta knížka prostě pro mě je absolutní top loňského roku. Gambare, Workshopy smrti. No a jdeme na tu druhou stranu spektra. Najít totiž absolutně nejhorší knihu, kterou jsem v loňském roce přečetla, nebylo až tak těžké. Paradoxně. U audioknih jsem to tak snadné neměla, ale u tištěných knížek bez debat. A to byl třetí díl Školy dobrá a zla. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak vlastně víte, už jsem o této knížce mluvila a v jednu dobu se rozepisovala poměrně dost. První díl Školy dobrá a zla mě vlastně bavil. Představuje příběh dvou dívek, které se dostanou do pohádkového světa, ve kterých jsou dvě školy. Jedna učí prince a princezny a druhá učí čaroděje a další zlé pohádkové bytosti. A tyto dvě dívky v, řekněme, běžném světě kamarádky se tedy dostanou do toho světa, jedna z nich jde na tu školu dobrá, druhá jde na tu školu zla. Vlastně taková hrozně příjemná zápletka. Ovšem v té druhé knížce, v tom druhém díle, už se to tak nějak pomíchá a školy se rozdělí na boj mezi chlapci a děvčaty. To znamená, všechny holky bez ohledu na vyznání jsou v jedné budově a kluci v té druhé. Zase dobří, zlí, všichni pohromadě. No a tady v tom třetím díle tam vznikne úplně něco totálně příšernýho, směs všeho možného dohromady. Dojde i na prdící vtipy a podobné nechutnosti, takže tahle ta knížka u mě opravdu totálně propadla a její dočítání mě stálo nervy, bolest, všeho. Vím, že vycházela potom ještě další nějaké volné pokračování této série, něco, co na to navazuje. Ne, děkuju, už tohle už ne, stačilo. A jdeme na audioknihy. Zase se jich tady kolem mě pár pohybuje, nebo posouvá, teď ještě nevím, co tam bude. Těch mám opět vybraných 5, 6, tak nějak, těch nejlepších. A potom tady mám takovou skupinku těch, které se mi až tak nelíbily. U těch audioknih je to hodnocení malinko možná složitější o to, že musíte vzít v potaz nejenom samotný příběh nebo obsah té knížky,
ale i její formou, to znamená, jakým způsobem je načtená, jakým způsobem se herec s ní popral, režisér, jakým způsobem tam přispěl, jestli tam je hudba, aby vám to nehyzděla, všechno dohromady. Takže hodnocení audioknih je o dost komplexnější, než prostě přečtu knížku, líbilo, nelíbilo. Možná přeháním, ale asi tušíte, co se snažím říct, doufám. Na pátém místě za loňský rok se u mě umístila audiokniha Dívka, která upíjela měsíc. Autorkou je Kelly Barnhillová a tahle ta knížka ve své tištěné podobě vyšla před nějakou dobou, domnívám se, že v rámci Velkého knižního čtvrtku u Arga. Její audioknižní podobu načetla Helena Dvořáková pro OneBook. Tady to je přesně ten případ, že máte skvělý příběh a máte ho i velmi dobře načtený, je k tomu vhodná melodie, prostě tohle to si sedlo. Jedinou drobnou výtku k této audioknize mám a ta se týká výslovnosti jedné postavy, on je to Dráček. Přišlo mi, že na začátku ho jednou špatně přečetli a od té doby tuto špatnou výslovnost udržují po celou dobu toho příběhu. Ono to vlastně jakoby nevadí, ale jakmile vedle toho máte tu tištěnou předlohu a vidíte, že prostě to jméno je napsané trošičku jinak, takže by se mělo jinak vyslovit, tak už potom nezbývá, než ocenit to, že tedy v celé té knize dokázali udržet jednotnou výslovnost. Dívka, která upíjela měsíc, je tedy příběhem čarodějnice, která zachrání malé děvče. Proč vlastně musí zachraňovat malé děti z vesnice? Řekla bych vám toho zbytečně moc, prostě tohle je věc, kterou si potřebujete přečíst. Pokud máte aspoň trochu rádi pohádkové příběhy, možná middle grade fantasy, tak rozhodně po dívce sáhněte, ať už té knižní nebo audioknižní. U mě to byla pátá nejlepší audiokniha roku 2019. Na čtvrtém místě mám Společně, Naslouchače a Faju. Společně tady mám zejména, protože jsem tyto dvě věci poslouchala relativně blízko po sobě. Obě ty knížky vyšly v loňském roce, obě jsou součástí jedné série. Takže tím jsme se i my, posluchači audioknih, dostali do stejné situace jako čtenáři tištěných knih Petry Stehlíkové, a to, že čekáme na třetí díl na stereu. Audioknižní podobu načetla Jitka Ješková a je to skvělá volba pro tuhletu knihu, protože vypravěčkou příběhu Naslouchače, Faji, je mladá dívka. Tahle ta dívka začíná tady ten příběh vyprávět v nějakých zhruba 5 letech, potom v tom druhém díle už je kolem 14. Nicméně Jitka Ješková má úžasně mladistvý hlas a umí s ním pracovat, takže máme tady skvělý příběh a prostě dobře zvolenou vypravěčku. Celé to do sebe perfektně zapadá a navíc je to české fantasy, takže jo, tohleto se hodně podařilo a u mě je to tedy čtvrtá nejlepší poslechová záležitost, jsou tedy dvě knihy v jedné. A na třetím místě tady máme nějaké to non-fiction a to je knížka rozhovoru Markéty Zahradníkové se Zbigněvem Čendlikem Kostel, hospoda, postel. Její knižní verze zase získala jakési literární ocenění, cenu čtenářů Magnézie litery nebo něco podobného. Na konci loňského roku vyšla její audioknižní verze. Jedná se tedy o polského kněze, který krátce po dostudování semináře přišel do Česka a dneska ho najdeme běžně v Lunchcrownu, ale protože má spoustu známých mezi celebritami, tak se i například objevuje v televizi poměrně často a podobně. O tom, jak k tomu došlo, se dozvíte v této knize, protože Markéta Zahradníková se ho vyptávala právě na jeho dětství, dospívání, na seminář, na to, jak se dostal do České republiky, na to, jak se vlastně seznámil s Lucí Bílou, o tom, co bylo tak všude dál, jak probíhá jeho kněžský život, jak se mu podařilo udělat fópa v Karlových Varech a další věci. Potom ale se taky zamýšlí samozřejmě nad spoustou věcí kolem víry. A pro mě tahle ta knížka byla perfektní i v tom, že já jsem ji poslouchala kolem Vánoc. Takže to téma mi sedlo. Bylo to pro mě takové pozastavení v tom vánočním čase. Na konci Zbigněv Čendlík hovoří o papeži Františkovi, o jeho moderním desateru, vysvětluje ho, uvádí příklady. Takže i v tomhletom duchu ta knížka byla pro mě velmi přínosná. Nemusíte mít obavu, že byste celou dobu museli poslouchat češtinu se silným polským přízvukem Zbigněva Čendlíka. On tam načetl jenom kratičký úvod, ve kterém vysvětluje, že si na tuhletu velkou roli opravdu netroufl.
a jak tedy otázky Markéty Zahradníkové, tak potom Zbigněvovy odpovědi načetli profesionální herci a v případě Zbigněva Čendlíka to tedy byl František Kreutzmann. Takže děkuju Suprafonu za tento krásný vánoční, předvánoční počin. A teď se jdeme podívat na druhé místo, protože tam jsem začala lovit ve vodách loňských oceněných audioknih roku a sáhla jsem poměrně šťastně po Českém ráji. Knihu Jaroslava Rudiše načetl Petr Čtvrtníček a za tento výkon ho porota v audioknize roku shledala tedy nejlepším interpretem. Doufám. On si těch cen odnesl více. V loňském roce načetl 2 audioknihy a obě byly oceněné, takže není co dodat, prostě Petr Čtvrtníček je nová star na poli audioknih. Doufám, že se objeví nějaké další. Český ráj je tedy příběhem party chlapů, která se sejde v sauně a povídají si o takových běžných českých věcech a událostech a souvislostech. A je to vlastně hrozně odpočinkový a hrozně to vystihuje takovou typickou českou náturu. Ale nejlepší na tom je, že ti účastníci toho rozhovoru nemají běžná jména, že by se jmenovali Karel, Petr, Tomáš, nevím. Oni si říkají jakoby indiánskými přezdívkami. Takže je to ten, co jezdí taxíkem, ten, co byl celý život gynekolog a ten, co ho opustila žena a podobně. Prostě takováhle jména ti účastníci mají a ten Čtvrtníček si je umí tak hezky podat. Tomu Čtvrtníčkovi ta role sedla. Takže si troufám tvrdit, že Český ráj si daleko víc užijete jako audioknihu, než jako tištěnou knihu. Protože prostě ten Petr Čtvrtníček tomu dodává takový nový rozměr, třešničku na dortu, to jsou strašná kliše, ani jedno z toho to není to, co chci říct. Takže prostě tady v tomhletom případě určitě audioknihu ano. A jdeme do finále. Takovou fanfáru, že bychom sem přidali. Každopádně jsou to Muži ve zbrani, nejlepší pro mě audiokniha loňského roku. Muži ve zbrani jsou tedy příběhem od Terryho Pratchetta ze Země plochy z cyklu Městské hlídky. Jsou perfektní zejména díky tomu, že jejich vypravěč Jan Zadražil je na něm neskutečně slyšet, jak moc si tu roli užívá a on každé z těch jednotlivých postav vytvořil vlastní způsob vyjadřování, včetně toho, že jsou tam trpaslíci a jsou tam trolové a jedni mluví s cikánským přízvukem a druhý jakoby s ostravským přízvukem a dohromady prostě tvoří úžasnou směs a ten vypravěč dokáže ty jejich akcenty udržovat pořád. Což je prostě úplně super. Ten svět je díky tomu o tolik živější. A navíc Terry Pratchett, samozřejmě jeho Země plocha už je pověstná, legendární a taky díky Kantúrkovu překladu prostě zase o dost lepší. A tady tedy díky té audioknize to zase se dostalo na nový level, takže jednoznačné doporučení. Navíc knihy Terryho Pratchetta, pokud jste se s nimi nesetkali, mají jednu takovou pro mě úplně úžasnou vlastnost toho, že ono je to sice na první pohled humorné fantasy, ale když se do té knížky ponoříte hlouběji, tak vlastně ten Terry popisoval naprosto reálné problémy našeho světa. Jenom je vždycky podal tak jako metaforicky, ale vlastně ty knížky jsou v mnoha případech hluboce filozofické. Takže prostě doporučuji toho Terryho Pratchetta Zeměplošské příběhy nečíst, jenom jako nějakou oddechovku, protože vždycky tam najdete něco, ale to něco musíte hledat. A pokud si to pustíte jako audioknihu, tak prostě tady v tomhletom případě rozhodně neuděláte chybu. Takže Muži ve zbrani jsou pro mě nejlepší audioknihou roku 2019 a zrovna i v tom roce vyšly. A jdeme do finále. V tomhle případě to ovšem nebude to pozitivní finále, bude to negativní finále. Chci vám totiž říct o audioknížkách, které se mi v loňském roce až tak moc nelíbily. Ale jak jsem zmínila na začátku, je to trošku problematické, protože musíme vzít v potaz jak předlohu, tak i její zpracování. Takže tady jsem se rozhodovala mezi čtveřicí knih. A to je Šelma, je to tedy první díl té úžasné série s tou krásnou zlatou plaketou světový bestseller Andrew Mayna, načtená Zdeňkem Velenem. A potom jsem se pozastavila a lehce si protrpěla Juraje Janošíka Proti dračímu řádu od Svetozára Olovranta, je to tedy slovenská knížka, ale měla jsem ji v češtině, načtenou Ladislavem Hamplem. Dále samozřejmě nemůžu nezmínit 9 dní Zuzany Strachotové, načtené Pavlem Soukupem. A také další z mých nejméně oblíbených knih, a to Má sestra je sériový vrah
Autorkou je Oňka Braithwaite a načetla ji Zuzana Kajnarová. A vezmu to hezky odzadu. Pokud mě sledujete pravidelně, tak tohle to všechno víte, je to jen takové shrnutí. Má sestra je sériový vrah. Hlavním problémem této knížky pro mě je to, že vlastně to, co bylo slibováno ve všech anotacích a různě, tak ta knížka prostě neobsahuje. Není to komedie, není to vtipný. Výkon Zuzany Kajnerové na tom nemohl už nic vylepšit ani upravit. Je to pro mě interpretka, která načetla příběh služebnice, který mě nebavil, nemůže za to, ale knížka, která mi nesedla předlohou, protože prostě slibovala něco jiného, a vedle toho interpretka, která na tom už jakoby neměla co moc vylepšit, ona sama se žádným způsobem neposunula, takže proto pro mě tahle ta knížka prostě není jako celek dobrá. 9 dní. O tom jsem mluvila minule, takže to nebudu znovu rozpitvávat. Je to knížka, která má zajímavý svět, zajímavý nápad, ovšem jeden opravdu velký WTF moment, a to byl pro mě tak strašně špatný zážitek, že ani perfektní přednes Pavla Soukupa tohle to nemohl vylepšit. Juraj Janošík od Svetozára Olovranta. Je to vlastně taková v podstatě brakovka, akční fantastika, která se ale v mnoha ohledech příliš nepovedla. Byť tam má úžasný nápady kolem parokoka, jakože pára a rokoko, v tomhletom smyslu jo, super. Je tam spousta sexu, což třeba u kotlety máte taky, potíž v tom, že většinou kotletovy příběhy nějakým způsobem fungují. Zatímco Jura Janošík od Svetozára Olovranta dost často někam jde, jenom proto, aby někam šel, a nemá to žádný větší význam pro následující děj. Navíc obsahuje ale úplně děsivý kliše a tak dále, je to předvídatelný a to všechno. Načteno Ladislavem Hamplem, který to četl hrozně pomalu a mě to strašně ubíjelo. Znělky byly super a vlastně i ten samotný hlas toho Ladislava Hampla je vhodně zvolený, ale prostě knížky, které vznikly v této době, mají ten společný jmenovatel toho, že neumí režisér toho vypravěče vést. Je to předneseno způsobem, jako by to vypravěč viděl poprvé, což znamená, že dost často neodhrne délku věty, nadechuje si špatně, dává důraz na špatná místa a prostě představte si, že vám knížku čte váš starší brácha, tak v podstatě tohle to je ta kvalita. Ale když už si za to platíte, tak asi chcete něco trošičku lepšího. Jinak ani samotná ta předloha nebyla úplně dobře zvládnutá, on je to, byť ze slovenštiny, je to prostě překlad. Takže se tam opakují stejná slova. V tomhletom místě jedna věc je ta tištěná předloha samotná. Ale ono dost často u těch audioknih potom ještě dochází k jakési redakční, řekněme, dramaturgické úpravě. Takže v tomhletom místě opět mohl někdo zasáhnout a trošičku ten text uhladit, k čemuž prostě nedošlo. Takže Jura Janošík, jak asi z mého popisu teď slyšíte, cítíte, je velmi žhavým kandidátem na nejhorší audioknihu roku. Ale tím se dostáváme ještě k Šelmě. Knihu Šelma jsem zkoušela číst, ale nešlo mi to. Zjistila jsem, že existuje audiokniha, takže jsem šla a koupila jsem si CDčko, protože jsem si říkala, dobře, tak prostě budu poslouchat, u toho se dá dělat spousta jiných věcí a já potom prostě nemám ten pocit, že ztrácím čas. Ovšem v tomhletom případě ta knížka je poměrně nudná sama o sobě, má poměrně zásadní dějové kiksy a navíc je ještě dost špatně načtená. Vypravěč špatně kolísá hlasem, dává špatně důrazy ve větě, anglická výslovnost úplně totálně na pendrek, takže vlastně můžu pochválit barvu toho hlasu. Ovšem zase ho nikdo nevedl. Takže si to shrňme. Nechápu, proč je to světový bestseller, ta knížka prostě není dobrá po předloze a navíc její zvukové zpracování taky není bůh ví jak skvělé. Je to knížka, kterou jsem nějakým způsobem hodnotila po dočtení, ale když jsem se nad ní potom zpětně zamyslela, tak jsem její hodnocení snižovala. Takže z toho máme tedy naprosto jasného druhého nejsilnějšího adepta na nejhorší audioknihu roku. Teď se nám může porvat Šelma s Jurem Janošíkem a myslím si, že Šelma je celkem ne jasným favoritem, těsným favoritem v této neblahé anketě mé vlastní osoby, ale myslím si, že jsem popsala proč. Takže se vám tímto omlouvám, že byť jsem na začátku slibovala, že to vezmu rychle, tak už teď vím, že to video bude mít skoro půl hodiny. Ale máte tady jak hezké, tak ošklivé, jak knihy, tak audioknihy, takže tady vlastně máte úplně všechno. Tak jo. A myslím si, že už brzo bude zase nějaký wrap-up, to by tak mohl být, on je konec měsíce, pro vás možná začátek. Takže se budu těšit zase u nějakého dalšího videa a aby vám neuniklo, nezapomeňte dát odběr, tady někde,
a zase příště. Ahoj!